Jak si dovolenou opravdu užít, aniž by se proměnila v sérii stresujících momentů a hádek? Jak ji naplánovat podle svých představ, nepohádat se s rodinou nebo kamarády a nakonec zvládnout ten návrat zpátky do reality bez otravného post-vacation blues? Mé jméno je Damien Dante a dnes mám ve studiu Kateřinu Slavíčkovou, psycholožku z online psychologické poradny Moira. Společně vám dáme tipy a triky, jak přežít a hlavně si užít vaši dovolenou na maximum. Dobrý den. Dobrý den. Děkujeme, že jste přijala pozvání. Já tady mám hned první otázku. Co je podle vás klíčem k úspěšnému plánování dovolené a hlavně k úspěšnému užití dovolené? Já moc děkuji za pozvání. Já bych vlastně řekla, že už je to tak nějak i obsažené v té otázce. Jako to plánování je velmi důležité. Myslím si, že ta příprava se může skládat jako z několika kroků. Vlastně my můžeme udělat už to, že třeba se na to začneme připravovat s nějakým jako odstupem, třeba i vlastně v práci si vlastně nastavíme třeba klidně i automatickou odpověď, že jsme na dovolené. To si myslím, že může pomoci. To je taková drobnost, ale která tomu může jako přispět. Zároveň, co mi ještě přijde jako důležité, se vlastně i jako zamyslet, protože vlastně to plánování je teda jedna věc a je vlastně důležitá pro někoho, kdo nějak potřebuje mít jako kontrolu nad těmi věcmi a vlastně chce to plánování vlastně tam nějak jako zařadit. Ale umím si představit, že jsou lidé, kteří vlastně úplně plánovat nechtějí, kteří vlastně jako chtějí odjet a vlastně nechtějí se úplně jako vlastně tím působí nějaký stres. Takže v tomhle případě si umím představit, že i vlastně to plánování bude omezené jenom na to vlastně potřebné, nějak jako na to nutné zaplacení třeba hotelu letenek, když i to se dá podle mě nějak a zbytek jako spontánně. A zbytek prostě, jak to přijde, určitě. Takže vlastně, co mi ještě přijde, tak nějak jako klíčové si vlastně položit už na začátku vlastně otázku, co já vlastně chci o té dovolené, co to prostě vlastně pro mě znamená, ta dovolená. A v tom případě bych vlastně, pokud si tohoto položím, tak bych vlastně následně pokračovala dál. No. Jeden z těch faktorů plánování, tak je třeba i například realistická očekávání. Jak moc je důležité mít reálný odhad na to, jaká ta dovolená bude a jak často to lidé nedělají? To je dobrá otázka a myslím si, že je to úplně klíčové vlastně nějakou tu komunikaci o těch očekáváních vlastně nějak jako vést. Jednak jako se teda zaměřit na sebe, říct si vlastně, jak už jsem i říkala, co já chci, co já potřebuji, od čeho si vlastně jedu odpočinout, takže vlastně nějak si tohleto jako zvědomit a uvědomit si to, vidět vlastně, s čím tam jako jedu. A druhá vlastně to očekávání nějak jako uchopit a umět ho jako vykomunikovat s lidma, s kterýma tam vlastně jedu, aby vlastně oni o tom věděli. Což může být, si myslím, i docela jako těžké, nebo vlastně není to jako úplně běžné, že bychom se takhle. To je hned moje další otázka, jak delegovat vlastně všechny ty věci mezi členy domácnosti, kamarády a tak dále. Určitě. Mě vlastně k tomu napadá, že může to být vlastně i takový jako hezký prvek vlastně před tou dovolenou, že si vlastně společně sedneme a že si vlastně řekneme, jak to bude probíhat, jak to bude vypadat, že si to můžeme vlastně udělat i nějak jako příjemné a vlastně na tu dovolenou se nějak jako naladit, že vlastně s těma myšlenkama tam trošičku jako budeme. Delegovat asi, co mně přijde jako dobré nebo užitečné, tak se vlastně i povědět o tom, co já třeba chci a můžu aktuálně se svýma jako kapacitama udělat, jako co čeho se mi jako chce. Samozřejmě záleží, jestli jdeme na dovolenou s rodinou, s kamarády, sami s partnerem. Myslím si, že v tomhle tomu to může být jako různé. Ale vlastně nějak si mít na tohle ohled a jako říct si, jo, tak já vlastně teď jsem v takovém stavu, že vlastně zaplatím letenky a víc se mi třeba nechce, jo, tak vlastně nějak jako tady z toho uchopit a nějak se jako na tom jako domluvit, udělat nějaký jako konsenzus o tom, že já to takhle mám a takhle to potřebuju. Je tam třeba potřeba i vztyčit nějaké hranice v tom, co už třeba je ne, co je moc a tak dále? Jednak bych se přesně bavila teda o tom, co chceme, a druhá o tom, co právě nechceme. Vlastně my můžeme mít témata, která vlastně, jak jsem říkala, s tom jako neseme, ale zároveň je nechceme na té dovolené otevírat. Jo, my tam vlastně můžeme jet s tím, že máme něco, co teď je pro nás nějak jako důležité, ale vlastně nepatří to teď na tu dovolenou, chceme se vlastně odpočinout, jo? Takže to bych určitě komunikovala nějak jako přede mnou, abych se tomu jako pověnovala, abychom jako věděli, co ne. Zároveň ta pravidla by měly být nějak jako schválená všemi, co jedou, jo? Aby to prostě nebylo, že já si tady stanovím a je to. A ostatní o tom nebudou vědět. Ostatní o tom nebudou vědět, přesně tak. Ale nějak to vlastně jako říct a nějak se na tom jako domluvit, jo? Co prostě potřebuji já a co můžeme udělat společně pro to, abychom si to nějak jako užili.
My tady mluvíme do této chvíle obecně o tom, jaká jsou obecná pravidla, ale pojďme do jednoho takového tématu, který si myslím, že bude pro lidi celkem zajímavý, a to je dovolená s rodiči. Mm-hmm. Jaké jsou nejčastější výzvy při dovolených s rodiči, kterým lidi čelí? Mm-hmm. Určitě to je to slazení těch očekávání, jako rozhodně. A potom vlastně téma těch rolí vlastně, když vlastně jedeme na tu dovolenou, tak vlastně kdo, co, jak to vlastně bude, kdo se čeho jako ujme. Jak třeba řešit konflikty, když se jedná o rodinu? Mm-hmm. Přece jenom, když tam budeme s kamarádama na takové dovolené a třeba se pohádáme, tak já prostě budu moct odjet na celý den a necháme tam někde na ostrově. Mm-hmm. Když to bude rodina, tak se k ním zase vracím, zase spolu trávíme celý zbytek života, takže ten konflikt na té dovolené, kazíme si tím dovolenou, ale musíme to řešit. Co je správné řešení? Jo, já si právě říkám, že ten tlak na to, aby ta dovolená byla nějak jako dokonalá, tak vlastně může sebou přinášet to, že ty konflikty jsou vlastně špatně a že když se vlastně stanou na té dovolené, že to je nám to už tu celou dovolenou, je to celý špatný, jo, ale vlastně nemusí to tak vůbec být. Jo, vlastně si říkám, že to může být i nějaká jako příležitost, když se tam vlastně něco takového stane, tak se na to vlastně takhle i zkusit podívat. Jo? Může to být, že jsme třeba něco nevykomunikovali správně, nebo jsme si jako úplně neporozuměli v tom, co jako potřebujeme, co teď jako chceme. Takže třeba pokud na to máme ty kapacity a chceme do toho jít, co teď nějak jako by důležité, tak bych do toho šla, normálně bych se o tom jako pobavila. Zároveň je úplně v pořádku, když to máme třeba i v těch pravidlech, jak jsme se bavili, tak říct, že vlastně tohle to odsouváme a tohle sem třeba teď jako nepatří a vlastně necháme to. Je to vlastně na nás, jak se vlastně k tomu postavíme, jak se domluvíme, co pro nás je teď důležité. Zároveň si myslím, že vlastně s tímhle může být spojený jako takový tlak, že vlastně teď se tam pohádáme a už to bude přesně jako špatné. Myslím si, že je dobré se tam jako dovolit si třeba klidně tam jako dát od sebe i ten prostor, jo? Že teď se tam vlastně něco stane. Je to pro nás třeba oba jako nepříjemné, nebo pro nás čtyři, nebo záleží, kolik nás tam prostě i bude. Tak si vlastně dát ten prostor, jo? Že teďko já to potřebuji nějak zpracovat a klidně vlastně být s ním nějak jako flexibilní v tom, že vlastně to se může stát. Je to vlastně tak jak jako furt ten běžný život, takže takovéhle věci tam jako určitě stát můžou. Když půjdeme do trošku veselějšího tématu od konfliktu, tak máte třeba nějaká doporučení na aktivity pro všechny, které si užije celá rodina? Mm-hmm. Já bych se nejdřív jako podívala vlastně i co my třeba o sobě víme jako rodina, co nám třeba dělá dobře a od toho bych to třeba klidně odvíjela. To může být jako jedna cesta. Druhá cesta třeba může být, že zkusíme jako rodina něco nového. To znamená, že třeba záleží samozřejmě i kam vlastně vyrazíme, protože ta dovolená může vypadat u každého úplně jinak. Když si třeba představíme, že jsme u moře, tak bych určitě využila těch možností toho okolí. A zároveň si umím představit, že vlastně můžeme zapojit takové věci, co třeba běžně neděláme. Třeba na té dovolené můžeme třeba fotit nebo natáčet. Tak třeba umím si představit, že večer si můžeme všichni sednout, třeba na ty fotky se dívat, nebo si třeba tvořit v průběhu té dovolené nějaké album a vlastně tvořit si i nějaké jako offline vzpomínky. To si myslím, že může být fajn. A zároveň ta dovolená by mohla být i prostor vlastně zkusit něco nového. Takže klidně tam vidím jako aktivitu, kterou jsem nikdy nedělala, máme na to chuť, tak proč ne? Takže vlastně i využít nějak jako těch možností toho okolí a toho, co máme rádi. Kam Češi jezdí nejčastěji na dovolenou, kolik je přibližně stojí a jaký je ten nejčastější důvod, proč ji reklamovat? Pojďme se podívat na infografiku. Kam jezdí Češi na dovolenou? Žebříčky už mnoho let vedou tradiční oblíbené destinace, jimž vévodí Chorvatsko, kam se vydává více než 700 000 Čechů. Týden volna si užíváme i v Řecku, Turecku, Bulharsku, Itálii, Egyptě a Španělsku. Chystám se, těším se na Španělska. Tam je to moje hrozně blízký stát, hrozně rád se tam vracím a chci si projet pobřeží vlastně, východním pobřeží Španělska vlastně od hora dolů. Už jsem byl, takže teď nic vyloženě na další neplánuju, možná nějaký prodloužený víkend, ale nic není naplánovaný. A řekněte nám, kde jste byl? V Malaze. Nejspíš asi Kanárský ostrovy, asi cokoliv, co bude nejlevnější, abych mohla s dcerou prostě letět. Chystám se v srpnu do Chorvatska.
Češi jsou ale rádi na dovolené i v tuzemsku. Mezi turisticky oblíbené destinace patří kromě Prahy Jihočeský kraj. Podle žebříčku Czech Tourism je tu velmi navštěvovaný především Český Krumlov, zámek v Hluboké nad Vltavou nebo stezka v korunách stromů na Lipně. Oblíbené jsou i Liberecký nebo Královéhradecký kraj, a to především díky horám. Na jižní Moravě patří turistickým cílům vinné sklípky, Aqualand Moravia nebo zámek Lednice a brněnská zoo. Už pár let preferujeme Českou republiku. Tak nějak nás k tomu navedl covid a zjistili jsme, že když si půjčíme chalupu nebo chatu, takže je to pro nás příjemnější. Na Slapě jedeme s dcerou a s kamarádkou a s dětma. My jezdíme na chalupu a na chatu, půjčujeme si chalupu, chatu a tak. Jaký zahraničí? Asi ne, už jsme se najezdili dost. Chystám se na dovolenou, celý léto si beru volno. A kam to bude? Budu v Čechách cestovat. Stále více Čechů vyhledává i exotické cíle. Podle Asociace českých cestovních kanceláří a agentur roste zájem o Albánii nebo Azorské ostrovy. Turisté se vydávají stále častěji i do Vietnamu, na Srí Lanku, Kostariku nebo do Mexika. Za letecký zájezd utrácíme v průměru téměř 20 000 korun za osobu. Stoupá také zájem o kvalitnější služby a pětihvězdičkové hotely. Pokud se vydáme do cílové destinace autobusem, stojí nás dovolená asi 11 000 na týden. Každou druhou letní dovolenou zprostředkuje cestovní kancelář. A co bývá nejčastější problém a důvod reklamace dovolené? Je to změna hotelu, fakt, že pokoj neodpovídá tomu, který jsme objednali, ale třeba i nekvalitní strava. Mluvili jsme o rodině, pojďme mluvit o kamarádech. Mm-hmm. Jaká specifická výzva nás čeká, když budeme plánovat dovolenou s přáteli? Mm-hmm. Já si myslím, že odlišné to může být v tom, že vlastně, když to podáme s tou rodinou, tak v té rodině můžeme mít už třeba nějak jako vymezené určité ty role. Jo? Že třeba nechci teď být jako generalizovat nebo stereotypizovat, ale můžeme třeba vědět, že táta vždycky zajistí to auto, máma vždycky udělá svačiny, třeba například, nebo obráceně, tak je to prostě v pořádku. Co se týče těch kamarádů, tam to třeba úplně tak jasné být nemusí. Takže možná tohle by mohlo být odlišné a mohli bychom se na to společně podívat zase, do čeho se nám chce, kdo třeba má auto, vezme ho, tak jako nějak se do toho může zapojit do téhle části. Jiný třeba udělá právě ty svačiny. Takže vlastně ta komunikace může být tady v tom směru odlišná. Myslím si, že to by mohlo být taky jako tématem toho rozhovoru, který bude předcházet té dovolené. Jedna z nejčastějších otázek, kterou lidé budou řešit, když to jsou kamarádi v mladém věku, tak jsou například finance. Mm-hmm. Jak řešit finance? Mm-hmm. Já mám třeba víc peněz než můj kamarád. Je vhodné za něj zaplatit? Jo, tohle zase by mělo být něco, co si otevřeme, co se podíváme, a určitě ty finance, to mi přijde velmi důležité. Takže já bych se o tom bavila, přesně bych se řekla, kolik mám, kolik do toho můžu a chci investovat. Může to být jako náročné, protože i to obecně to téma je takové, že někomu se o tom třeba mluvit nechce, ale zároveň, když se vlastně na to jak podíváme předem, tak to pro nás vlastně může být podou potom i té dovolené tak jako příjemné, že to nebudeme muset řešit tam v průběhu. Mně třeba napadá, jsou na to i jako různé aplikace, třeba Splitwise vlastně, že my si vlastně budeme zaznamenat v průběhu té dovolené, kolik kdo třeba jako utratil a kdo kolik komu dluží. Vlastně dá se to i takhle nějak. Nebo že se třeba domluvíme předem, že jeden to bude platit, pak to rozpočítáme. Myslím si, že zase je důležité se na to nějak jako podívat hromadně a říct si vlastně, co já můžu, co chci a jak to potřebuju. Absolutně vše, co jste tady dnes řekla, tak mě vede k tomu, že všechno je o komunikaci. Všechno je o tom si sednout k jednomu stolu, promluvit si o tom, jaké máme očekávání, jaké máme finanční možnosti a vlastně si o tom všem promluvit. Stejně ale ty konflikty vznikají. Mm-hmm. Určitě vznikají, protože, jak jsem říkala, my si tam vlastně neseme něco, co už máme vlastně celou dobu. Jo? Něco, co prostě si, vlastně když jsme ve vztahu nebo jsme vlastně v rodině, tak máme určitá témata, která vlastně ty konflikty třeba můžou způsobovat. A vlastně na té dovolené tomu třeba nemusí být jinak. Takže i když vlastně se nějak snažíme to vykomunikovat, tak může se stát, že tam prostě je nějaká jako mezera v té komunikaci a vlastně je to úplně v pořádku, nejsme stroje. Zase neměla bych na sebe úplně tlak, že musím všechno perfektně předem vyladit, vykomunikovat a musí to být jako dokonalý, než odjedu, aby tam už to bylo vlastně tak nějak jako v pořádku a nic se nedělo. Takže mně to vlastně přijde přirozená součást i toho života a případně i té dovolené. Takže dá se to přerámovat jako výzva.
Určitě. No určitě mě přivádíte k dalšímu tématu a to je tlak na dokonalou dovolenou, tlak na perfektní dovolenou, a kdy všechno musí být skvěle. Jak moc velký faktor jsou sociální sítě, fotky a tyhle ty všechny věci, které jsou spojené s dovolenou? No obrovský. My jako i víme z těch výzkumů, že ty sociální sítě vlastně v tomhle tom působí a je to určitě téma. K čemu tam vlastně dochází, je vlastně určité porovnávání se s tím, že co mám vlastně já a co tam jako vidím. Že to je vlastně, vidím tam nějaký jako odraz reality, který třeba jako nemusí být mnohdy úplně reálný. A v ten moment já mám vlastně pocit, že je se mnou něco špatně, když já vlastně nemám tak pěknou tu dovolenou. Že nejsem dost, přesně tak. Tohle téma je takové, jak bych řekla, jako hodně komplexní, ale dá se taky zase na to podívat jako z několika úhlů. Protože to porovnávání je úplně vlastně přirozená věc. Děláme to všichni. Takže já bych na sebe neměla tlak, že se nemůžu porovnávat. To třeba dělat i budu. Ale vlastně důležité je, jak se porovnávám, jak se vlastně k tomu vztahuju. Takže vlastně ty sociální sítě mohou být, jak jsem říkala, a často jsou, vlastně takovým jako obrazem té reality, která je nedosažitelná. Ale je to zase jako o tom, jak já si to nastavím. Pokud se vlastně na to budu dívat tak a s těmi sítěmi nějak jako pracuju, že to je pro mě vlastně inspirativní, že to je něco, co bych jako chtěl třeba i do budoucna zažít, tak to může být vlastně i velmi jako užitečný nástroj k tomu, že zažiju něco, co jsem ještě třeba nikdy nezažil. Takže za mě je klíčová vlastně ta práce s tím a nějak se jako naučit k těm sítím i jako vztahovat. Klidně, pokud vím, že mi to nedělá dobře, že když si vždycky otevřu ten Instagram, vidím tam tu dokonalou dovolenou, tak je mi z toho zle a nejde mi s tím nic dělat. Tak bych klidně se nebala pracovat i s tím, že si vlastně ty sociální sítě omezím, že vlastně po dobu té dovolené je vypnu nebo je omezím nějakou třeba tu hodinku denně, aby mi to vlastně nepůsobilo nepříjemně. Když já budu ten člověk, který pojede na dovolenou a třeba právě i například tady kvůli sociálním sítím budu mít strach, aby ta dovolená byla dokonalá, aby to bylo všechno perfektní, je nějaký způsob, jak se tomu tlaku bránit, abych stále na to nemyslel, abych si to mohl užít? Zase mi přijde, že funguje a že je dobré, tak zkusit třeba takovou jako techniku, vlastně jako něco jako mindfulness, že se vlastně podívám, co se na té pláži děje, začnu se vlastně zajímat o to, třeba co dělá zrovna ten pán. A tím už se vlastně hezky jako usazuju a hezky si vlastně jako ta mysl se třeba i dovolí vlastně odpočívat. Tady a teď. Máte třeba nějaké techniky mindfulness a relaxace, které praktikujete na dovolené a které byste mohla doporučit? Já praktikuju vlastně takovou jednoduchou všímavost, že vlastně si jako v ten moment se zkusím vlastně jako zastavit, pojmenovat si, co vidím třeba, co slyším, co cítím třeba i klidně, co můžu zapojit i chuť, co třeba zrovna jsem teď jako pila. To mi přijde takový jako jednoduchý cvičení, který můžeme dělat jako kdykoliv a vlastně může nám jako i pomoct třeba snížit nějakou jako případnou úzkost. A potom vlastně existuje jako několik aplikací, které vlastně k tomu můžou i jako pomoct, vlastně nějaké třeba jako řízené meditaci. Já vlastně třeba sama jako mám ještě potíž, že bych se do toho stavu třeba dokázala dostat jako nějak svojí silou. Takže využívám i klidně tady ty aplikace. Dobrá třeba aplikace Nepanikař nebo vlastně Headspace. To bych určitě doporučila. Půjdeme teď do návratu z dovolené. A vrátil jsem se z krásný dovolený. Uh-huh. Kde to bylo všechno skvělý a teď se vracím do svého domova, zítra musím vstávat do práce. To post-vacation blues není příjemné. Jak to lépe zvládat? To, že vlastně se vrátím z dovolený a druhý den jdu do práce, jako opravdu může být jako těžké, umím si to představit. Proto třeba, jako pokud by to šlo, pokud to jde, pokud jako můžu, tak bych doporučila třeba potom, až se vrátíme z té dovolené, tak to třeba naplánovat tak, abychom tam ještě měli třeba den, dva na to, abychom se vlastně nějak jako dokázali z toho jako zotavit a zároveň i tu dovolenou si nějak jako v sobě jako uzavřít. Co třeba jako i mně se osvědčilo, že vlastně to pro mě bylo příjemné, že jsem jako ten den navíc vlastně měla, že jsem se jako dokázala vlastně nějak si ty i klidně jako myšlenky, i jako co se vlastně stalo, nějak to jako zapracovat a vlastně potom se s tou čistou hlavou se vrátit do té práce. Jaké jsou techniky, které vy sama používáte? Co teda já vlastně aplikuju, co mi nějak jako pomáhá a připadá mi funkční, je vlastně vděčnost. Já jako třeba to dělám tak, mám na to jako deníček a vlastně tam si každý den zapisuju tři věci, za které jsem vlastně vděčná. To mi vlastně pomůže se nějak jako ukotvit v té realitě, vidět vlastně, co mám, vlastně za co jsem vděčná, co je
je pro mě teď nějak jako důležité. A může to vlastně fungovat i jako taková ta obrana proti tomu tlaku na to, aby bylo všechno dokonalé, kdy vlastně máme pocit, že to, co my máme, není dost. Tak vlastně ta vděčnost je moment, kdy já si to právě zvědomím a vidím, že i to, co mám, i když to může mi třeba připadat, že to je málo, tak vlastně nějak to jako ocenit, být za to vděčná a to mi funguje. Budeme teď mluvit o typech, které tady třeba nezazněly. Na tento díl se právě teď může koukat někdo, kdo třeba opravdu v blízké době bude plánovat dovolenou. Uh-huh. Co byste mu vzkázala, když vám bude naslouchat cokoliv, co byste chtěla říct, uh-huh, poradit, pomoct? Mně přijde důležitá ještě otázka, vlastně jednak, co pro mě ta dovolená znamená, to bych si určitě položila, a druhá, co by se vlastně mělo stát, aby ta dovolená pro mě byla úspěšná, nebo vlastně, co by se mělo stát, abych si odpočinul. Nějak se jako na tady tím vlastně zamyslet a vlastně, to je taková jako dobrá i koučovací otázka, že když si vlastně člověk položí, nějak si to jako vydefinuje, tak potom je vlastně lehčí k tomu nějak jako dostat. Takže to bych určitě doporučila. A zároveň se sebe sejmu takový ten tlak, jakože jedu na dovolenou a teď to musí být všechno prostě super. Musím být dokonale připravená, musím si to prostě užít, musím nafotit spoustu fotek. Je to hlavně o mně, je to čas pro nás, je to čas vlastně, kdy ten mozek si potřebuje odpočinout. Díky moc, že jste přijala pozvání. Pokud jedete, tak šťastnou dovolenou. Děkuji.